Na okraji Senetářova vyrostla nová roubenka, která na první pohled působí jako historická stavba. Dřevěné trámy, poctivá řemeslná práce, klasický tvar, vše připomíná staré časy. Jenže za tímto tradičním vzhledem se skrývá moderní technologie a špičkový tepelný komfort. Majitelé si přáli dům, který bude dýchat atmosférou venkova, ale zároveň nabídne pohodlné a úsporné bydlení po celý rok. Proto jsme zvolili osvědčený způsob zateplení – nástřik pur pěny do předem připraveného dřevěného rastru mezi trámy. Pěna pod tlakem dokonale vyplní každý prostor. Přizpůsobí se členité konstrukci, zpevní ji a zabrání vzniku tepelných mostů. Díky tomu zůstává dům energeticky úsporný, aniž bychom museli narušit jeho vzhled. V interiéru i exteriéru zůstává viditelná, přirozená kresba dřeva, bez nutnosti dalších vrstev. Celý proces proběhl rychle, čistě a bez zbytečných zásahů do stavby. Výsledkem je dům, který spojuje krásu tradiční roubenky s výhodami moderní izolace, teplý v zimě, chladivý v létě a vonící po čerstvém dřevu. Důvěřujte odborníkům, kteří vědí, jak na to. Jaká izolace? Profesionální zateplení bez kompromisů.